tyto prostory, jakožto vlastně i celý okruh, a za to jim patří velký dík. Symbolicky se scházíme v tento den, tedy v neděli, ve 14 hodin, což je tradiční doba pro start MotoGP při velkých cenách. Start té nejsilnější kubatury, do které v loňské sezóně vstoupil jako nováček Marco Simoncelli a v podstatě dalo by se říct, že světový motosport ztrátou Marca Simoncelliho přišel jednoho závodníka. Avšak všichni, jak jsme tady, tak to cítíme trošičku jinak, že ztratil motorsport a MotoGP zvlášť mnohem víc. Ztratil obrovskou část svého lesku a své show.